Krásné odpoledne, přátelé a kamarádi, zdraví vás Radek z Radkova sadu. Jelikož se nacházíme v měsíci květnu, tak je potřeba stále pečovat, hlídat svoje stromky. Dneska jsem se vydal do štěpnice, chci vám ukázat, na co se budu v následujících dnech zaměřovat a projdeme si sad ve štěpnici. Pojďme tedy na to. Jednak pomaličku vytáčím med, sice ho není mnoho, ale pán mu zaplať za to, včelstva jsou v krásném rozvoji, silné, mám z toho radost. Děkuji vám za podporu na kanále herohero.co/botur. Tak, dotazy. Občas jsou dvojité plody, beru to jako věc normální, tady vidíte, že nám to trošičku chytl mrazík, což vidíte to poškození mrazíkem, ale já tady mám modelový příklad jedné slivoně. Každopádně tady jste se takové na to černání hrušní. Myslím si, že to je spáleným mrazíkem. Není to žádná spála. Budeme za chvíličku prosvětlovat tu korunu. Každopádně aktuálně chci, abyste se zaměřili na mšice. To znamená, tady ten strom je krásný, nádherný. A co se týče pěstování štíhlých řetén, tak tady samozřejmě otrhám ty kvítky, které zde nemají co dělat, ale to si tady nechceme. A musím vám potom ukázat i ty sloupovité stromy, co mám doma. Udělal to veliký krásný pokrok. Mně se to moc líbí. Co se týče dalších prací. Samozřejmě kontrolujeme mšici. Ty, co z vás použili mospilám, tady jste se, jestli ho můžeme použít vícekrát. Ano, vím, že je to na jedenkrát tak dál, ten tlak byl velký. Každopádně, prosím, nenechte si sežrat ty nové letorosty. Jo, to znamená, moje obecné doporučení, pořád hlídat tu mšici. Jak to poznáte, to už všichni víte, prostě pohyb mravenců, případně první zárodky mšic. A to je tady ta odpověď na tu otázku, jak budeme tvarovat ty korunky z těch špičáků. Dneska jsem měl propad nástavečku, dal jsem si tady svačinku a vidíte, že nám to už krásně roste. Chci vám to ukázat modelovým příkladem, potom podrobné videa budou i na té druhé platformě. Každopádně teď si myslím, že ty stromky jsou nejvíce ohrožené, zejména mladé jabloně, tady máme pavoučka, to nám samozřejmě nevadí, ale ty mšice by nám problém dělali. To znamená, obrátíme líst, tady vidím prvního mravence, to znamená, očekávám zase přísun mšic na ty stromky. Je deštivé počasí, ideální podmínky. Co se týče řezu na vnitřní nebo na venkovní pupen. Víte, že já jsem preferoval na venkovní, někteří sadaři preferují na vnitřní, ono vám to stejně ten stromek ukáže. To znamená, jestliže vám to jde takhle blízko k sobě, tady se mi třeba zbudil tenhle pupen, není problém to ještě dostřihnout a podpořit růst toho pupenu. To si budeme ukazovat všechno později, já si myslím, že na to dostatek času, příroda nám celkem teď poskočila, říkám, hlídejte si tu mšici, případně savé žravé, možná to stříknu rok efektem, protože ne všecko musí být jenom tou chemickou cestou. Odpověď na toho Tyflodroma Pyry je celkem složitá, protože v tom prvním roce po aplikaci je to víceméně, nechci říct nereálné, ale než se ten roztoč namnoží, tak samozřejmě je to problém. Jo, a pořád budeme se věnovat té tvaru korunky. To znamená, tady vidíte krásný příklad, moc blízko u sebe. No a tady mi jde pupen, který, nebo tento, mi půjde ven, tak si ho prostě vytáhnu. Tady už vidím první náznak mšice, to znamená, vidíte, první vajíčko, nebo první mravenec pohybuje se na tom letorostu, takže myslím si, že příští týden to půjdu ošetřit, jak dotočím první jarní med. Říkám, letos ho moc není, ale nechci, aby mi to stuhlo. To znamená, fakt si kontrolujte ten pohyb mšic. Tady si myslím, že teprve začínají. A teď v této fázi budu dávat výživu. Ať se vrátím ještě k té problematice toho dravého roztoče. Je potřeba si uvědomit, že dravý roztoč vám ty mšice nezlikviduje. To znamená, tady, když se podíváme se na
na, si mě to zaměří kamera, pusíme, ano, už tady vidím první nějaké náznaky. Takže opravdu věnujte se letorostu, věnujte se výživě, můžete to ještě přihnojit. Myslím si, že dešťové podmínky jsou ideální. Teď tady lehučko poprchá, není to žádná sláva, ale je vidět, že ty stromky se mají čile k světu, takže obecně v tom měsíci květnu vám doporučuji, jak jsem říkal v předcházejícím videu, u meruněk, tak samozřejmě u ostatních ovocných stromů vlastně té podpoře vitality. Já potom zpracuju u tabule, našel jsem různé přípravky, to nejde všechno říct z hlavy, budeme se věnovat jak tomu tvarování, ale i těm podpůrným věcem a to všechno dajete na té platformě Hero Hero, kdy vám vlastně píšu tu teorii, abyste si případně dopilovali a dostudovali ty jednoznačné postupy. Takže za mě je to krása, moc se mě to líbí, samozřejmě někdo může namítat, půjde to takhle navrch, ano, ale mě tady poroste druhá větvička, to znamená v další fázi už budeme tvarovat tu korunku, zde zas třeba mi jde pupen sen a tady vám chci modelově ukázat, když nám chybí ten třetí, tak tady si vlastně už vytáhnu ten třetí letorost. To znamená, nic zatím neotrhávám, nic zatím neškubu a jak jsme si ukazovali jeden, tady budeme tahnout druhý, pak je srovnám a už tu korunku založím. Takže mám z toho radost, chtěl jsem vám jenom ukázat, že ty jabloně a ten řez na špičák a zase už tady vidíme první kamošky, mšice, když je tam jeden, dva, tak to nevadí, ale samozřejmě ne docela moc. Co jste mě psali, na slivoních to opravdu řádilo, to jsem vám potvrzoval, to znamená, bylo nutné to ustříkat, jak já říkám, je fakt ten, že teď si myslím, že už takové nějaké velké nárazové vlny nebudou, ta mšice reaguje vždycky v jednu, ve dvě nebo ve tři takové nárazové vlny, když se toho jedenkrát zbavíte, tak samozřejmě máte částečně vyhráno. Je to i o tom, jestli i sousedé ostatní ošetřují nebo neošetřují, ne všichni sdílí názor zdravého vitálního stromu a zase se zpátky vracím k tomu tyflodromovi, tam můžete použít ten Nimazal, ale až v druhém roce a doporučuji si to dostudovat na biokontu, nevím jestli je tam ty další přípravky hodné. Jestliže už jedete v biorežimu, musíte opravdu dodržovat biorežim. Ten rogue effect by tým dravé roztoče zalepil. Já jsem tady na toho okonec upustil z jednoho důvodu, ne že bychom všechno ošetřovali a zase snažím se vám odpovídat na ty komentáře, ale je fakt ten, že no a tady už vidíte mšice, jak tady řádí, no budeme to muset ošetřit. Je fakt ten, že já to prostě potřebuji ošetřit a nějakým způsobem pokračovat v té práci se včelama. Takže tak moje obecné doporučení, vypadá to moc hezky, ještě vám ukážu tady ty jabloně staršího vzrůstu, to znamená, víte, že to kvetlo, tady ty mrazíky mě zasáhly, bohužel ty plody tady asi nějaké moc nebudou, je to tady takové jako mrazové, uvidíme ještě ty květy, některé možná padlí, dokvetlo to nedávno, takže možná nějaké jablíčko zůstane. Vidíte, tady mám ještě jeden kvítek. To je to právě to sčítání těch škod, jak jsem vám to částečně ze svého pohledu komentoval ohledně těch školkařů. Víte, že se o tom teď vedou velké diskuze a zase ta podpora těm zemědělcům tím, že si koupíte jejich zboží a výrobky, je asi nejlepší cestou ne komentovat a řešit, jestli to je tak či onak. Mám z toho radost. Celkově na to, že je začátek května, vypadá to fakt hezky. Jo, trávu jsem posekal, jo, už to nechávám i pro včelí, to znamená, nechám si předůzal vždycky tu první trávu, se snažím posét tu bujnou, teď už ten růst takový intenzivní nebude. No a začneme se věnovat již larvení, matek, chystání mini plusů, budeme chystat matky na chov oddělků. Někteří jste mě psali, jestli budu prodávat, tak doufám, že se něco podaří udělat. No a jsme vlastně v začátku době kvetení agátů. No a myslím si, že letos by ta sezona mohla skončit dříve. Říkám, rozvoj včelstev je
perfektní a za mě i ten rok budeme chystat k úrodě na příští léta. Zase taková spíš povzbudivá věc, je to o tom, že samozřejmě, že vás to mrzí, že to zmrzlo, jak drobné zahrádkáře, tak sadaře, ta příroda si s tím opravdu poradí a za mě na druhou stranu zase dostanou se do síly a do vitality tady tyhle stromky, nejenom menší, ale i větší, to znamená ta má Pythagorova věta, kterou jsem vám rozepisoval na té tabuli, tak víceméně začne platit, že budeme podporovat kořenový systém, tvorbu listové plochy, no a samozřejmě potom plochu plodovou. Takže z mé stránky všechno, já vám děkuju za pozornost, mějte se moc hezky, já tady jdu pozalévat jabloně, ještě k tématu zalévání, vždycky naleju tak třeba 20, 10 litrů, 15 ke stromku, jednou za čas, nemá smysl to zalívat nějak pravidelně a po menších dávkách. Takže jdu si vykýblovat trochu vody, zaleju stromky a jedu vytáčet med. Mějte se moc hezky, zdraví vás Radek Zadkova sadu, kontrolujte stromky, tam sice ještě dojde, ale nepředpokládám v takové intenzitě, jaká byla v měsíci dubnu. Tak ještě jednou pěkný den a ahoj.